Čau lidi, ještě než přejdu k technické stránce videa, tak bych se s vámi podělil o takový menší příběh. Celkem nedávno jsem byl nakupovat součástky do GMka a jeden pán přede mnou tam hledal náhradu za tento spínaný zdroj, s tím, že mu teda odešel a že potřebuje nový. A prodavač se ho teda ptal, jestli je to od modemu od UPCčka, že už je dneska třetí, že to hoří často ty zdroje. Takže já jsem se teda zeptal, jestli ten starý zdroj bude potřebovat, nebo jestli ho dá k likvidaci. A ten mi říkal, že ho potřebovat nebude, tak jsem se zeptal, jestli si ho můžu vzít na rozebrání. Takže takhle nějak jsem ten zdroj získal, rozebral jsem ho klasickým rozlousknutím ve svěráku, protože je zalepený, takže to jinak nešlo. A teďka se společně podíváme, co tam je za závady, jak jsem je odstranil a ukážeme si, že zdroj funguje. Jinak tento zdroj má dávat 15 V 1 A, takže ten výkon není až tak velký. Je to spínaný zdroj, je trošku větší, asi nějaký starší, takže tady si můžete to podívat na štítek, jenom teďka už to nevypadá tak hezky, jak to vypadalo, když to bylo nový, protože se mi to nepodařilo tady zalepit nějak, ani jsem to ještě neskoušel lepit, abych to mohl teďka ukázat na to video. Takže se podíváme dovnitř a ukážem si, co se stalo. Takže jdeme se podívat do zdroje, tady jsou součástky, které jsem vyměnil. Jinak ten zdroj není až tak špatně udělaný, protože má například přepěťovou ochranu pomocí tohoto varistoru, který je ve smršťovací buhýrce přímo za napájením, to znamená přímo za výstupy z vidlice. Následně má tady pásmovou propust, aby nepouštěl do sítě rušení, nepřijímal ze sítě nějaké vysokofrekvenční rušení. A tady je teda to rodní tlumivka kondenzátor, následně tedy pojistka a dokonce jako ochrana je zde jiskřiště, které je takto možná trochu vidět vedle tlumivky, tato věc ve skleněném pouzdře. Pak tady samozřejmě dvoucestné usměrnění, vyhlazení, spínaný zdroj samotný a na výstupu pak jednocestné usměrnění, vyhlazení a indikační letka. Takže jdeme se podívat na tu závadu. Já si myslím, že celá řetězová závada, která se pak posouvala dále a ničila zbytky obvodu, tak začala tady u této součástky. Já si myslím, že je to termistor, nicméně objevily se i názory v elektrotechnické skupině, kde jsem toto sdílel, že se jedná o určitou ochranu, která má právě chránit zařízení před přepětím, nicméně k tomu je tam ten modrý varistor a opravdu si myslím, když to porovnáme s termistorem, takže ta konstrukce je poměrně podobná, je tady takový váleček, který je s obou stran připojený jednotlivýma vodičema. Takže tato součástka byla přímo paralelně k vyhlazovacímu kondenzátoru za usměrněním, proto si možná někteří mysleli, že je to ochrana, nicméně já tomu nevěřím. Pokud jste si 100% jistý, že je to teda tato ochrana, tak mi to napište do komentáře. A právě tato součástka se přehrála a v důsledku toho tedy přehrála i elektrolytický kondenzátor, který se takto nafouknul. A poté se prorazily dvě diody v usměrnění. A následně tedy, když vznikl zkrat, tak zhořela i tato tlumivka, která byla ve filtru, to jsem tady taky vyměnil. A následně zhořela i 2A pojistka, která byla takto tady na vstupu místo té černé, co tam je teď. Takže to jsem vyměnil, následně tady se zdroj už rozjel, nicméně místo 15 V na výstupu dával 35, takže jsem pochopil, že bude problém i někde ve zpětné vazbě. Zajímavé na tomto zdroji je taky to, že má odvozenou stabilizaci takzvaně, takže nikde tady není žádný optron, který by vlastně tam omezoval střídu skrz zápornou zpětnou vazbu z výstupu, nicméně tady pomocné vynutí a s touto stabilizací právě souvisí i tento kondenzátor, který byl taky špatný, takže když jsem ho vyměnil, tak se napětí ustálilo. Teď je tam na prázdno přibližně nějakých 20 V, takže to taky není úplně ideální, nicméně když to zatížím s ohmovým rezistorem, tak teda napětí klesne na 15 V, které je zde deklarované. Když to zatěžuju dál většími proudy, tak se na těch 15 V udrží, takže zdroj teďka funguje nějakým takovýmto způsobem. Ještě bych rád dodal, že když to při těch dílčích opravách, nebo když to při těch opravách, které jakoby nevím, jestli jsou poslední, nebo jestli budu muset opravovat ještě něco, tak při testech je dobré to opět zapojit přes žárovku ze strany fázek, aby v případě nějakého zkratu nebo tak se rozsvítila žárovka a nepoškodilo to zdroj ještě víc. Takže takto jsem postupoval, postupně jsem tam měnil ty součástky, až se zdroj rozjel. Samozřejmě není až tak těžké změřit ty jednotlivé parametry těch součástek, například dioda by měla mít v propustním směru přibližně 0,7 V a v závěrném směru by měla mít neměřitelnou hodnotu a v okamžiku, kdy multimetr píská, to znamená, že dioda je proražená a je potřeba vyměnit. Dále tedy elektrolytické kondenzátory, buď to jsou takto přímo nafouklí, anebo nefunguje ta část obvodu, ve který jsou, takže jejich výměnou se dá docílit opravení. Pak samozřejmě tedy tlumivka, ta je vodivá, takže ta normálně pípnout multimetrem, jestli toto vede, a já jsem teda zjistil, že jedna z těch tývek je přepálená. Pak pojistka, to stejný co tlumivka, taky propípnout multimetrem. Tato součástka, která už od pohledu vidím, že je černá, tak tu jsem rovnou vytáhl. A po těch úpravách se teda zdroj rozjel. Takže teď ještě ukážu, že zdroj funguje. Teď, když ho připojím do zásuvky,
a na jeho výstup připojí multimetr. Rozsah samozřejmě stejnosměrné napětí. Dám to na 200 V, jak jsem říkal, občas je tam 20 místo 15, když zdroj není zatížený. Tak teďka můžu zapnout zásuvku. A jak jsem říkal, zdroj dává bez zátěže přibližně 20 V. A když zdroj zatížím, tak klesne na 15 V. Takže já tady mám teďka 330 ohmový odpor. Doufám, že mě to nespálí. Tak a napětí je 16,5 V. A z 330 ohmy jako zátěž. Takže tam ještě prostor pro nějaké upgrady. Kondenzátory jsou dimenzované na 25 V, takže 20 jim nevadí. A při zátěži to klesne na 15.